Tajemný dárce. Smrt. Je to slovo, které jsme všichni slyšeli tolikrát, že už skoro není děsivé. V dnešní době je to slovo často k smíchu. My lidé dobře víme, že si nemáme nadělat do kalhot kvůli této nevyhnutelné události, která se jednoho dne stane každému. Možná, že když jsme byli mladší, cítili jsme úzkost, když jsme uvažovali o představě, že jednoho dne navždy přestaneme být při vědomí. Že už nikdy nebudeme schopni vidět, slyšet ani cítit. Miliony myšlenek a zkušeností, které jsme za svůj život nazbírali, zmizí. Jakoby nikdy předtím neexistoval. Usnete a vaše oči zůstanou navždy zavřené. Už nikdy nebudete cítit, jak se vaše prsty pohybují. Cítit, jak se vám ohýbají kolena. Vychutnávat si chuť jídla a pocity štěstí. Už nikdy nebudete schopni přemýšlet. Každý, kdo zažil zážitek blízký smrti, prošel úctyhodným množstvím traumat. Nad výše uvedenými teoriemi o smrti jsem uvažoval jen tehdy, když jsem měl před pár lety zemřít při nehodě na motorce. V době, která měla být mými posledními sekundami života po havárii, jsem si pamatoval jen své myšlenky. Ve své hrůze jsem vůbec nebral v potaz jakékoliv zvuky kolem sebe a byl jsem ztracený, utopený ve vlastních obavách o smrti. Nechtělo se mi odejít. Věci, kterých jsem se obvykle bál, jako jsou veřejné projevy, pavouci nebo hadí, to všechno byly jen banální drobky, bezvýznamné ve srovnání s vědomím, že za pár sekund bude celá má existence vymazána. Tolik věcí jsem ještě neudělal. Je tolik věcí, kterých jsem litoval. Pak jsem zavřel oči. Nevšiml jsem si, že od té chvíle utíká čas. Když jsem se probudil, bylo to, jako bych v mžíku vstoupil do úplně nového světa. Ležel jsem na posteli, v pokoji s nápisem Whitefieldská nemocnice. To mi okamžitě sdělilo, že ještě nejsem mrtvý. Ulevilo se mi, ale také jsem byl zmatený. Byl jsem napojený na přístroje. Do pokoje přišel chirurg a řekl mi, jak si mám pomocí přístroje aplikovat léky proti bolesti. Co se stalo? Zeptal jsem se ho. Jak jsem se sem dostal? Řekl mi, že jsem měl nehodu na motorce a ta mi způsobila vážné poškození mozku, což by v důsledku způsobilo mou smrt. Vědecká obec se však rozhodla, že mě použije jako pokusného králíka a provedla na mě první částečnou transplantaci mozku na světě. Na minutu se pak odmlčel a nechal tuto myšlenku důkladně proniknout do mého mozku. Měl jsem ve svém mozku asi 5 uncí mozku někoho jiného. Nebyla to ani tak operace. Byl to spíš experiment, první svého druhu. Nemohl jsem tomu uvěřit a opakovaně jsem se ho ptal, jestli si dělá legraci. Dokonce jsem mu řekl, že nemocnici zažaluju, jestli zjistím, že mě opravdu jen napálil. Ale on tvrdohlavě trval na tom, že jsem skutečně byl použitý jako pokusný subjekt. Umíte si to představit? Najednou jsem měl spoustu otázek. Chirurg mi ale řekl, že si nemám dělat starosti, protože ta část mého mozku, která byla nahrazena,
řídí jen tělesné funkce, jako je dýchání, vylučování, hormony a podobné věci. Nemělo by to zasahovat do vašich myšlenek, řekl mi. Chovejte se k tomu tak, jako byste měl transplantované srdce nebo plíce. Pak mi řekl, že se svým novým adaptovaným mozkem bych měl být schopen přežít nejméně 10 let, ne-li víc. Kdo daroval svůj mozek na ten experiment? Zeptal jsem se. No, slyšel jsem, že dárcem byl podobně mladý muž, který asi před 2 měsíci zemřel na infarkt. Zahraniční výzkumníci poslali jeho mozek do naší nemocnice a umožnili nám být součástí tohoto mimořádného experimentu, s čímž jeho rodina souhlasila. A my jsme ho přijali, protože mozek byl v optimálním stavu pro transplantaci. Poslali nám tedy kontejner s lidským mozkem. Pak už jsme potřebovali jen vhodný subjekt, který by byl na následky poškození mozku téměř mrtvý. A pak jste přišel vy. Měl jste frakturu lebky, přesně to, co jsme hledali. Jak nemocnice, tak i vy jsme měli štěstí. Vyřízli jsme kus z mozku dárce, abychom nahradili ten kousek, který byl u vás, kriticky poškozen. To je mimořádný pokrok v lékařské technice. Usmál jsem se. Podal mi vzkaz od výzkumníka, který mozek doručil. Stálo v něm: příjemci. Pokud dokážete přečíst tento vzkaz, operace byla úspěšná. Blahopřeji. Jste první člověk na světě, na kterém byla provedena částečná transplantace mozku. Dar života je vzácný. Zbytek svého času věnujte moudře. Od pana S. Kdo je pan S? Zeptal jsem se. Odhaduji, že onen výzkumník, který přišel s technikou transplantace mozkové tkáně. Je z jiné země a jeho angličtina nemusí být na nejlepší úrovni, takže proto by možná vzkaz od něj mohl působit trochu blahoskloně. Ale pro mě ten dopis určen nebyl. A jak jste to vlastně dokázali? Pokračoval jsem. Jak jste to udělali? Jak jste dokázali všechny ty miliardy nervů propojit mezi sebou? Medicína je v dnešní době na úžasné úrovni, ale nechápejte to špatně, procedura si vyžádala značné množství času a úsilí, stejně jako desítky let základního výzkumu. Ale neskutečná píle a mnoho tvrdé práce nám nakonec umožnilo provést tento experiment. Lékař si sundal rukavice, hodil je do košile a s úsměvem odešel z pokoje. Najednou mě napadlo, jak dlouho jsem byl vlastně v bezvědomí. Podíval jsem se na obrazovku počítače, který se zapnul vedle postele. Byl srpen. Ode dne nehody, která se, jak jsem si vzpomněl, stala v polovině července, uplynul asi měsíc. Zdálo se mi, že jsem byl prostě na správném místě ve správný čas. Nikdy v životě jsem nebyl šťastnější a vděčnější. Těžká práce lékařů, oběti infarktu, pana S., ať už to byl kdokoliv, každý na světě, kdo v té době zemřel na frakturu lebky, měl šanci 1 ku miliardě, že ho tento experiment zachrání. Přesto jsem to byl já, kdo chytil tu nepatrnou šanci. A jaké teprve byly šance, že experiment bude úspěšný? Vynásobíme-li tato 2 čísla dohromady, dostaneme číslo tak bezvýznamné, že ani nestojí za úvahu.
úleva a potěšení z mého šťastného, zdánlivě nemožného útěku smrti byla tak silná, že mě naprosto ohromila. Lidský jazyk nedokázal přesně popsat takový spokojený pocit. O pár měsíců později jsem se vrátil domů s hromadou léků proti odmítnutí transplantace. Můj život se vrátil do normálu a já se nemohl přestat chlubit, že jsem mistr štěstí. Chodil jsem na pravidelné prohlídky a pokaždé bylo všechno v pořádku. Můj život se vrátil do starých kolejí. Po uplynutí jednoho roku jsem si ale začal všímat podivných událostí, které se děly jedna za druhou. První vzpomínka na malý, ale podivný výpadek mysli byla, když jsem byl sám doma a psal e-mail své přítelkyni, kterou jsem chtěl požádat o ruku někdy v příštím měsíci. Poté, co jsem jí poslal detaily o plánovaném rande na pláži, jsem měl v úmyslu napsat PS, nemůžu se dočkat, až tě uvidím v těch bikinách. Ale místo toho se moje mysl nějak přepnula na autopilota a skončilo to tak, že jsem napsal PS, nemůžu se dočkat, až tě uvidím se kroutit. Mentální výpadky jsem měl už předtím, ale tenhle mě poprvé opravdu vyděsil. Neměl jsem ponětí, odkud jsem vytáhl slovo kroutit. Jaké divné slovo jsem to omylem napsal? Přemýšlel jsem, jestli zatím není nějaký mírně sexuální význam. Ale po chvilce jsem to nechal být a upravil e-mail, aby v něm bylo napsáno, co chci. Přesto jsem ale nemohl přestat myslet na to, co se stalo. Dokonce ani dlouho poté, co jsem stiskl tlačítko odeslat. Někdy se mi během dne udělalo nevolno úplně bezdůvodně. Několikrát jsem také slyšel nějaký vlhký, chraplavý hlas, jak volá mé jméno. Měl jsem pocit, jako by mi do ucha dýchal nějaký muž mé jméno. Pak jsem se vždycky ustaraně a polekaně otočil, jen abych neviděl vůbec nic. Vyděsilo mě, když se to samé opakovalo, když jsem byl v práci. Nemohl jsem si vzpomenout, proč jsem si psal lístek. A tak jsem ve zmateném a polospánkovém stavu napsal slovo kroutit velkými písmeny a podal ho kolegovi. Ten byl nesmírně zmatený. Omluvil jsem se a předstíral, že jsem mu omylem dal lístek, který jsem napsal pro sebe. A začal jsem si čmárat své telefonní číslo, což jsem původně chtěl udělat. Brzy mě to slovo zcela ovládlo. Nepsal jsem ho jen tak náhodně. Ve skutečnosti jsem chtěl opravdu kroutit některými věcmi. Jídlem, papírem, dráty, stalo se mým zvykem kroutit vším, co se kroutit dalo. Kolem mého domu ležely na podlaze malé ruličky papíru, podobné těstovinám, a v koši ležely spirálové slupky od banánu. Instinktivně jsem zakroutil vším, co jsem měl v rukou. Byl to zvyk, který bylo nesmírně těžké nedělat. Bylo to jako kousání nehtů nebo cucání palce. K návštěvě psychiatra mě nakonec přimělo to, že jsem si pravou rukou zakroutil levým ukazováčkem tak silně, že jsem si ho zlomil. Bylo to až směšné, když jsem to vysvětloval. Připadal jsem si jako idiot. Psychiatrička se mě zeptala, proč nepřestanu, když to začne bolet. A já jí prostě řekl,
že to prostě nejde. Musel jsem tím prstem kroutit, bez ohledu na to, jak moc to bolelo. Tohoto podivného chování jsem si předtím nevšiml, tak proč až teď? Rok už přece uběhl. Transplantace mozku to přece být nemohla, že? To by se snad projevilo mnohem dříve. Řekla mi, abych si vzal týden volna a vzal si nějaké tuhé kovové rukavice, které mi dala, abych si znovu nepoškodil prsty. Pak mi také řekla, abych se nesnažil zabránit se tomu, co můj mozek chce, abych napsal. Měl bych se prostě uvolnit a vypustit všechno ven a zkusit si zapsat, co mi můj vlastní mozek říká. Připadalo mi to trochu zábavné, že mě vlastně bere vážně. Ale na druhou stranu, psychiatři jsou na něco takového asi zvyklí. Pokud mluvíme o tom, že se nemám omezovat, o týden později bylo všude na zdech v mém bytě vidět jen slovo kroutit. Jednoho dne jsem se probudil k děsivému pohledu a nevěděl jsem, co se to pro Boha stalo. Viděl jsem jen, že jsem to byl já, že jsem to udělal já. Musel jsem to být já. Za jedinou noc jsem to zatracené slovo napsal všude na zeď, červenou a černou fixou. Můj vlastní dům vypadal šíleně. Z nějakého důvodu jsem se rozhodl použít červenou fixu u spodní poloviny zdí a černou fixu u stropu. Jako bych se snažil, aby moje postel vypadala, jako by byla ponořena v pekelném ohni. Byl jsem vyděšený a zmatený. Neměl jsem ani ponětí, proč se to děje, nebo proč je mé podvědomí tímto slovem tak posedlé. Přisunul jsem se blíž k jedné ze stěn a uviděl jsem něco, co mě vyděsilo ještě víc. Drobný vzkaz, napsaný zubatým a hrubým rukopisem. Z dálky to vypadalo podobně jako můj rukopis, ale jak jsem se přiblížoval, rozpoznal jsem zřetelný vzhůru se zakřivující pohyb A a honosné velké D, které opravdu nevypadalo jako mé vlastní. Část ďábla je v tobě, Jamesy. Pan S. Nejvíc mě vyděsila ta část Pan S. Okamžitě jsem si vzpomněl, že to bylo jméno toho anonymního badatele, který mi před rokem zachránil život. Proč tam bylo jeho jméno? Jak se něco takového stalo? Snažil jsem se to ze všech sil pochopit. Co ten vzkaz znamenal? Napsal jsem si to v noci, zatímco moje skutečné já bylo v hlubokém spánku? Zdálo se, že je to jediné vysvětlení. Srdce jsem měl až v krku. Tak jsem si řekl, že se uklidním, protože panikaření nic nevyřeší. Poté, co jsem se opravdu trochu uklidnil, jsem začal o té zprávě uvažovat. Ďábel je v tobě. Hledal jsem další vzkazy na stěnách. V každé místnosti bylo na každé stěně napsáno kroutit, ale žádné další vzkazy. Po zbytek dne jsem měl na sobě kovové rukavice od psychiatra. To ale nebyl konec mých problémů. Něco mi šeptalo do ucha. Říkalo mi, abych si je sundal, abych věci překroutil. Ale vzdoroval jsem, jak jsem mohl, navzdory radě psychiatra. Moje bezpečnost byla důležitější. Odpoledne jsem se chystal zapnout televizi, když jsem obědval na pohovce.
Svíral jsem misku a neohrabaně štípal jídlo lžící s kovovými rukavicemi. Vteřinu předtím, než jsem stiskl tlačítko zapnout, se v televizi náhle objevila usměvavá tvář. A ta vůbec nebyla příjemná. Byl to holohlavý muž s rudými rohy, křivými zuby, očima vypoulenýma z důlků a kostnatou tváří. Byl jsem tak vyděšený, že jsem upustil talíř a lžíci a špagety a masové kuličky v rajské omáčce se válely všude kolem, rozházené po podlaze. Podíval jsem se dolů na svůj oběd, ze kterého teď byla špinavá hromádka červené a bílé. Neměl jsem dost času spanikařit a tak jsem se znovu podíval na televizi. Byla celá černá a nic tam nebylo. Najednou byly moje stěny zase celé bílé. Už žádné kroutit, jen čistá známá bílá barva. Co se to tady sakra děje? Věci se objevovaly a pak mizely úplně všude. Rozhodně to nebyl jen světelný klam. Vím dobře, co jsem viděl. Výrazný pocit, že mě někdo sleduje, zůstal. Před týdnem jsem se naposledy sešel se svou přítelkyní. Pamatujete, jak jsem jí asi před rokem řekl, že jí chci požádat o ruku? Rozhodl jsem se, že to neudělám. Nemohl jsem. Ne s takovou mentální nestabilitou, která se ve mně usazovala. Pozval jsem jí k sobě do bytu, kde jsme si popovídali. A otevřel jsem jí srdce. A vůbec ne v tom romantickém směru. Mluvil jsem o tom, co se se mnou dělo. O kovových rukavicích, písmu, ďáblovi. A o tom, jak to všechno souvisí s panem S. Samozřejmě vypadala skepticky, ale já jsem byl šťastný, že se mi vůbec podařilo se jí s tím svěřit. Najednou z ničeho nic mi začal hořet dům. Prostě z ničeho nic. Moje přítelkyně si toho zřejmě ani nevšimla. I když jsem na ní křičel a křičel, ať se ohlédne, pořád se mě ptala, jestli jsem v pořádku. Ten obličej, ten samý ďábelský obličej, který jsem viděl v televizi, se vznášel ve vzduchu nad plápolajícím ohněm, přímo nad hlavou mé přítelkyně. Nic neříkal. Jeho čelisti se jen kostlivě pohybovaly nahoru a dolů, jak postupoval vzduchem. Jeho tlama se otevírala víc než po celé délce hlavy. Měl ostré zuby, oddělené v řadách, jako by byly žraločí. A pokaždé, když zaskřípal čelistmi, zaslechl jsem cvaknutí. Ležel jsem na zemi a díval se, jak se ke mně přibližuje. Moje přítelkyně si toho pořád vůbec nevšímala a pořád se mě ptala, na co se to dívám. Nechápal jsem to. Mé pokusy o uklidnění selhaly, protože vznášející se hlava ukousla hlavu mé přítelkyni jediným kousnutím. Z pahýlu, který býval jejím krkem, vytryskla stříbrná krev a její tělo spadlo ze židle. Šaty měla potřístěné něčím, co vypadalo jako lesklá rtuť. Ta tvář pořád se ke mně přibližovala. Ustoupil jsem, ale ona mě následovala a já už neměl kam utéct. Celé tělo mé přítelkyně mezitím zachvátily v plameny, když jsem vběhl do své ložnice a zamkl dveře. Okna v ložnici ale byla příliš malá, než abych tím ji mohl proskočit. Slyšel jsem klepání a bušení za zamčenými dveřmi. Jak sakra může tvář klepat?
Vždyť ani neměla ruce, tak co to sakra? Používala snad přední zuby nebo co? Schoval jsem se do skříně. Třásl jsem se a bál se okamžiku, kdy se dveře rozbíjí. Ze své fetální pozice jsem uslyšel ten mně tolik známý, vlhký, vysoký šepot. Kroutit, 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 šeptala ta věc škvírou ve dveřích. Uvažoval jsem, že do ní praštím kovovými rukavicemi, ale pak jsem si uvědomil, že tahle věc není lidská. Slyšel jsem, jak někdo vyráží dveře mé ložnice a skřípění zubů bylo slyšet stále hlasitěji, stejně jako ono vlhké sýpání. Snažil jsem se zůstat co nejvíc v klidu a modlil se, aby mě ta věc neucítila. Hlava se rozhlédla po pokoji a snažila se zahlédnout nějaké známky života. Málem jsem vydechl úlevou, když jsem viděl, jak se to zase vznáší ke dveřím. Ale v poslední chvíli se to otočilo a rozhodlo se rychle vyplout mým směrem. Postavilo to obličej přímo před škvíru ve dveřích skříně a zíralo to přímo na mě. Málem jsem dostal infarkt, když se její ústa skřivila do zlověstného úsměvu, který odhalil všechny její žraločí zuby. Usmálo se to ještě víc. Pak to vykřiklo. A já jsem omdlel. Když jsem se znovu probudil, uviděl jsem svou přítelkyni. Živou a zdravou, jak se mě snaží vytáhnout ze skříně. Co tam pro boha děláš? Zeptala se. Znělo to upřímně ustaraně. V jednu chvíli mi zíráš na vlasy a v další se přede mnou schováváš do skříně? Ježíši, možná, že opravdu blázníš, co to s tebou vůbec je? Řekl jsem jí, ať jde pryč. Nebylo to to nejhezčí, co jsem mohl říci, ale přísahal jsem, že to, co jsem viděl, se skutečně stalo. Potřeboval jsem zkrátka nějaký čas pro sebe. Nikdy jsem se z toho ale emocionálně nevzpamatoval. Bylo zřejmé, že s mým duševním stavem je něco hodně, opravdu hodně špatný. Věděl jsem, že je to ten kus mozku, který do mě vložil. Nikdy předtím jsem totiž tyhle věci neviděl. Nikdy bych si tyhle věci nedokázal ani vysnít. Jednou jsem si vzal LSD. Ani to by mi ale nemohlo tohle udělat. Musel to být ten kus mozku, který vyvolával halucinace. Chirurgové mi řekli, že transplantace neovlivní moje myšlenky. Ale teď jsem si byl jistý, že realita naznačuje něco jiného. Ten chudák, co zemřel na infarkt. Čím si sakra asi musel projít, aby vůbec snil o takových věcech? Byl to snad satanista? Nebo příslušník nějaké náboženské sekty? A proč všechno to kroucení? Ďábel je v tobě, Jamesy. Co jiného to mohlo znamenat? Dokonce jsem psal na stěnu. Upozorňoval jsem sám sebe, že ten nový kus mozku se mnou něco dělá. Jak velkou nápovědu ještě potřebuji, abych pochopil, že je něco hodně špatně a že to souvisí s tou transplantací. Za svůj život jsem nikdy o věcech jako ďábel doopravdy nepřemýšlel, ale teď byly všude. Pekelné ohně, obličej z rohy, výkřiky, vzkazy,
Moje mysl se stávala samotným peklem. Před pár dny jsem se rozhodl, že dám mozek zpátky do pořádku. Domluvil jsem si schůzku s lékařem, ke kterému mám dnes jít. Nicméně včera jsem konečně sebral odvahu natočit se ve spánku kamerou pro noční vidění. Abych byl upřímný, bylo to něco, co jsem chtěl udělat už od chvíle, kdy se objevily ty nápisy na stěnách. Ale vždycky jsem se příliš bál. Bál jsem se, co uvidím druhý den ráno, když si budu přehrávat tu nahrávku. Nejprve jsem si dal snídaní. Potřeboval jsem se připravit fyzicky i emocionálně. Prstem jsem pomalu klouzal po vyhlazujících se stopách po stezích na mé hlavě. A přemýšlel jsem, co se mohlo pokazit. Ráno nebylo na zdech napsáno nic, ale mám pocit, že se mě ten kus mého mozku pokusil nějakým způsobem zprovodit ze světa. Kontroluji, jestli na prknech podlahy pod Urburusem nebo v e-mailu nejsou nějaké skryté vzkazy. Ale nic. Rozhoduju se tedy, že si přehraju pásku. Zdá se, že v noci se nestalo nic divného. Přeskočím prvních pár hodin, které mě ukazují v posteli, jak spím jako obvykle. Ráno, těsně předtím, než jsem se probudil, se ale stalo něco divného. V 7 hodin pomalu vstanu z postele a jdu pospátku ke kameře. Pak asi 5 minut stojím nehybně u nohou postele a dívám se přímo do objektivu. V 7 hodin 5 minut se stane něco tak divného, že vykřiknu a v panice upustím kameru. Na videu se mé tělo a ramena nehýbou, ale moje hlava se otáčí o celých 180 stupňů, abych se podíval přímo do objektivu. Oči mám černé a na tváři mám zubatý úsměv. Jak se tak dívám, cítím chlad a třesu se. Začínám se potit. Z mých úst na záznamu vycházejí démonické zvuky. Jamesy, část ďáblova mozku je v tobě. Všechny vize, které vidíš, se stanou skutečností. Stanou se v pekle. Nemůžeš jim uniknout. Pan S. tě dostane. Otřesu se, když si uvědomím, že tenhle kus mozku nevzali žádnému člověku. Pan S. Pan Satan. A všechny ty nesmysly o nějakém chudákovi, který zemřel na srdeční chorobu. Teď jsem věděl, že to není štěstí. To ďábel tohle celé naplánoval. Když už, tak jsem měl tu nejhorší smůlu na světě. Mozek byl v optimálním stavu pro transplantaci. Přesně ve správné velikosti, věku, dokonale a bezchybně zakonzervovaný. Byl jsem hloupý, když jsem věřil, že takové štěstí je vůbec možné. Na záznamu přesně v 7.06 se mi hlava začne točit na krku extrémně rychle jako točící se káča, zatímco zbytek těla zůstává nehybný. Zasměju se. Ale ne takovým tím tichým, démonickým smíchem, jak byste čekali od ďábla. Ten zvuk je drásavý a ve vysoké tóni. Zní jako ty kreslené kostry, které propagují hračky typu postav si své tělo. Můj krk se prodlužuje jako žirafí a hlava se mi stále točí. Zavěšená ve vzduchu za můj prodloužený krk.
vypadám šlachovitě, jako mimozemšťan. Pak se moje hlava na tom dlouhém krku natáhne kupředu směrem ke kamaře. Můj obličej se skoro dotýká čočky. Hledí na mě dvě prázdné oči, plné černé prázdnoty. Dělám tu chybu, že mrknu. Vím, že tahle kamera nemůže v průběhu natáčení stříhat scény a filmy, ale jakmile znovu otevřu oči, ležím v záběrech zpátky v posteli. Jsem příliš vyděšený na to, abych se dotknul kamery. Abych ji přetočil nebo vypnul. Takže prostě sedím naproti obrazovky a mlčky se na ní dívám. Na videu se asi o půl hodiny později rozezní můj budík. A já vstanu, abych zastavil kameru. Tak jsem to zjistil. Část ďáblova mozku je uvnitř toho mého. Celou tu dobu jsem viděl to, co chtěl, abych viděl. Dovolil jsem si být podělaný strachy a podvědomně jsem prováděl jeho zlé skutky. Ta malá, cizí část mého mozku byla odhodlaná terorizovat originál. Jako ten tyran na hřišti. A to se jí dařilo dobře po více než rok. Ďábel mě s oblibou kroutí. Vstoupil mi do hlavy. Využil mě k tomu, abych děsil sám sebe. Živil se mým zmatkem, zoufalstvím a hrůzou během těch hrozných posledních měsíců. To můj strach ho vzrušuje. Zdánlivě nikdy nekončící bitva mezi námi se odehrála uvnitř mého těla. Dlouho se s potěšením živil mým úzkostným zmatkem, ale nikdy jsem nebyl tak vyděšený, abych ho uspokojil. Pro něj to bylo něco jako neustále okusovat kousky svačiny, ale přesto se nemoci pořádně najíst. To video, to byl ten zlomový bod. Věděl, že mě nic nevyděsí víc, než pravda o tom, co se mi stalo. A tak mi dovolil, abych to zjistil. Šeptá mi do ucha, že se pořád můžu bránit, když budu chtít. Řekl jsem mu, ať se nebojí, že stále bojuju. Ale teď nevím, jestli jsou ty myšlenky vůbec moje vlastní. Nebo jestli mě ta část mozku nutí věřit, že mám ještě nějakou naději. Ďábel čeká, aby se mohl nakrmit mou bolestí a zklamání. Až ta trocha naděje, která ve mně ještě zbývá, bude konečně rozdrcena. Před touhle infekcí mě žádný doktor nezachrání. Kdybych věděl, že se tohle stane, zvolil bych smrt při té nehodě na motorce. Ta větší část mého mozku, to bylo mé původní já, má plán. Napíšu vzkaz, abych varoval ostatní. Řeknu jim, jak ďábel chce, aby lidstvo trpělo. A co mi udělal? Jak mi zničil život a jak sežral moje emoce? Ďábel je zatracený hajzl. Ano, přesně to napíšu. Zrak se mu rozmazal, když načmáral vzkaz na kus linkovaného papíru. Vzlikal, když líčil události, které k tomuto okamžiku vedly. Nějak věděl, že se blíží konec. Položil dopis na krbovou římcu, kde byl jasně vidět. V koutku jeho zorného pole se pohnulo něco černého. Otočil se. Před ním stála zamlžená černá postava s velkým odlamovacím nožem. Přepadl dozadu.
Vlna paniky jej naprosto omráčila. Byl sticha a nemohl se ani pohnout. Slízké rty černé postavy se při zápachu jeho strachu skřivili do potěšeného úsměvu. Postava ho otočila a násilně mu oholila pramen vlasů na temeni hlavy. Načež udělala řez zubatým ostrým čepelem. Poté, co byla kůže a maso rozříznuty, mu postava prořízla i lebku. Neustále křičel a marně se po útočníkovi sápal. Vnitřek jeho hlavy byl nyní obnažený. I přes bolest, která byla bolestivější než cokoliv, co kdy předtím cítil, se mu z kovového pachu krve stále chtělo zvracet. Naposledy, když málem zemřel, nebyla bolest tak hrozná. Tak mu dovolila na pár vteřin se bát smrti, litovat se, přemýšlet o svém životě. Teď už nedokázal myslet na nic jiného, než na bolest. Poslední chvíle strávil tím, že cítil, jak mu kostnatá ruka té bytosti sahá do rány v hlavě, do jeho lebky a dotýká se jeho mozku. Ruka byla zelenošedá, špinavá a měla nehty jako dýky. Část mozku, která byla opatrně připevněna při transplantaci, byla dírou vytržena z lebky. Život mu proběhl před očima, když se mu zastavilo srdce. Během posledních vteřin zíral na nohy postavy. Ta odcházela a ve své ruce držela malý kousek mozku. Nyní byla spokojená, protože se živila lahodným výbuchem hrůzy, která příštila z onoho smrtelníka. Náhle krev kolem něj zmizela. Stejně tak i postava. Už necítil bolest v hlavě. Rány se mu nějak zahojily, jako by ho vůbec nikdo nenapadl. Jako by ta postava nikdy nepřišla. Jakoby se nic z toho nikdy nestalo. Cítil jen lehké dunění v hrudi, které postupně slábl. Vydechl naposledy a pak se zhroutil na podlahu. Byl mrtvý. Policie našla tělo Jamese McCartera v jeho bytě, ležící tváří na koberci poté, co jí zavolala jeho přítelkyně. Jeho tělo bylo zcela neporušené a na místě činu nebyla žádná krev. Posmrtné vyšetření dospělo k závěru, že zemřel na infarkt, který neměl nic společného se závažnou operací, která na něm byla provedena asi před 2 lety. Vyšetřovatelé však byli nesmírně zmatení, když zjistili, že kus jeho mozku chybí. Jakoby chirurgové vyřízli starou nefunkční část, ale nevyměnili ji. Nemocnice trvá na tom, že operace byla úspěšně dokončena a nemá tušení, proč tomu tak je. Policisté objevili krátký vzkaz umístěný na krbové římse. Byl napsán červeným ingoustem a stálo tam: ďábel se rád baví. Policie objevila také jeho video na kameře s nočním viděním. Natočil se, jak 7 hodin spí. V přehrávači nebyla zaznamenána žádná neobvyklá aktivita. Přes jeho poměrně běžnou příčinu smrti jsou však vzkaz a podivné chování, které nahlásila jeho přítelkyně, znepokojivé. Vzhledem k tomu, že v okolí nelze shromáždit žádné důkazy o trestné činnosti, zdálo se nepravděpodobné, že by se McCarter stal obětí napadení nebo otravy.
Nicméně jeho smrt je považována za značně podezřelou. Policie bude dál pokračovat ve vyšetřování. Epilog. Operace částečné transplantace mozku zaznamenaly obrovský úspěch po celé zemi a staly se součástí moderní medicíny a nejnovějším tématem diskuzí mezi zdravotníky. Chirurgové v nemocnici ve Whitefieldu obdrželi další balíček od předchozího dárce. Obsahoval část lidského mozku, kdy každý nerv byl bezchybně oddělen, připravený ke spojení během transplantace. Málo kdy si dodavatelé dali takovou práci, aby chirurgům usnadnili život. Kromě všech potřebných registračních čísel, informacích o dárci, adresách a lékařské kategorizaci, umístěných v obálce připojené k balíčku, byl nalezen také vzkaz, který byl určen příjemci transplantace. Byl to kreativní a promyšlený osobní přístup. Je to jeden z důvodů, proč nemocnice tak milovala tohoto dodavatele. Mozkový chirurg vzkaz otevřel, i když nebyl určen pro jeho oči. Byl prostě jen zvědavý. Na vzkazu stál. Příjemci. Pokud dokážete přečíst tento vzkaz, operace byla úspěšná. Blahopřeji. Váš dárce byl prvním člověkem na světě, který podstoupil částečnou transplantaci mozku. Dar života je vzácný. Zbytek svého času věnujte moudře. S pozdravem, pan S. Na okamžik se chirurgovi zdálo, že na tom vzkazuje něco divného. V mnohém se podobal vzkazu, který dostal James McCarter. Když si ho ale znovu přečetl, konečně pochopil a usmál se. Dodavatel vzkaz omylem okopíroval a přiložil k zásilce. Pravděpodobně zapomněl, že jde o nového pacienta. Takový omyl se přece může stát každému. Možná byl pan S. jen příliš unavený. Bylo to pravděpodobné. Výzkumníci se totiž často moc nevyspí. Špatně formulovanou větu tedy přeškrtl a opatrně složil vzkaz zpátky do obálky a vydal se směrem na operační sál.